Dobrý den, jmenuji se Majka Šulová, pocházím z Prahy 9 Vinoře, ale v současnosti bydlím v Ranýse nad Labem. Je mi 60 let a mám ráda květiny, přírodu, tanec, jógu, ale i mystiku a tajemno. Do soutěže Dáma roku mě přihlásila kamarádka. Je to pro mě velká výzva a tak je na vás, jak to dopadne.